Nezmaři poutníci, lokálka, COP, Malina Brothers, Druhá tráva a další skvělé folk a country kapely si můžete přijet vychutnat na 30. chlumecký guláš, který proběhne 17. a 18. srpna v zámeckém barku v Chlumci u Ústí nad Labem. Občerstvení, stanování, whisky, kolotoš i odjezdy nočních autobusů z festivalu zajištěny. Pořádá Chlumecká alternativa za podpory města Chlumec. A nezoufej, že jsi nedokázal víc, že nevyšly ti zatím všechny sásky.